stoje, nebo prostě chcete k němu sednout, ale zároveň máme i ty další vlastně počítače, které jsou tady v té škále, které jsme tady představili. A tou nejnovějším, tím nejnovějším přírůstkem je Surface Laptop. Surface Laptop je vlastně zařízení, které pro vaší pravici je úplně nejdále. A tohle to je zařízení, které je zajímavé tím, že má v sobě Windows 10 S jako operační systém. Kdo z vás zná Windows 10 S nebo slyšel? Relativně málo, tak jenom pro zajímavost. Windows 10 S je nová nový operační systém.